Takže jo, já vás zdravím dnešního videa a dneska je to trošku netradiční video, jelikož jsem si koupil klávesnici a myš za 300 korun, vlastně teď si to unboxnem a potom si s tím půjdu zkusit zahrát a uvidíme, jak to celý dopadne. Mám vymyšlený ještě jedno video s tím, ale to se nechte překvapit. Otevřeme to a uvidíme, co tam bude. OK, jde vidět, že je to za 300, jo? Dobrý, já tady vyhážu jenom tyhle ty papíry. Máme tady už samotnou klávesnici, jenom ještě bych chtěl zmínit, že obojí je bezdrátové. Já to hodím zatím bokem. A tady předpokládám, bude myš. To je taková ta klasická ergonomická myš. No, uvidíme. Já to tady dám všechno k sobě, ať to hezky vidíte. Tohle je můj setup na dnešní video. Jinak pokud se vám video bude líbit, tak samozřejmě tam můžete zanechat odběr, po případě like. Pokud to bude mít dobrý ohlasy, tak nemám problém třeba natočit i více videí s keyboardkem nebo handkem. Já to tady všechno zapojím a uvidíme se ve hře. Tak jo, já už jsem ve hře a půjdeme si něco zahrát. Kámo, tak to je mega divný. Já absolutně, ta synka je hrozně zvláštní, já si to možná zkusím ještě nějak upravit. Tak, zkusíme si zahrát například Build FFA. Já mám ale s tou synskou, já nevím, jestli to je moc, to je něco mezi pomalým a jako řekl bych, OK. Tak a ani první kill jsme nedali, to je výborný. Asi hity to registruje tak, jak má. Ale je to fakt zvláštní. Hlavně já jsem zvyklý na malou klávesnici, což taky možná něco dělá. Jinak, kdybyste náhodou chtěli, tak tu klávesnici budete mít a samozřejmě myš budete mít v popisku videa, kdyby náhodou jste si to chtěli taky vyzkoušet. Nevím, jestli o ten zážitek vyloženě stojíte, ale říkám, za tu cenu si myslím, že fajn. Já jsem si to teda primárně kupoval k televizi, ale myslím si, že, nebo takhle napadlo mě, že s tím natočím rovno i video. Mám vymyšlené ještě jedno video, ale to se nechte překvapit. Myslím si, že vás to bude bavit. Bude to dost zajímavé video. A jo, říkám, pokud se vám tohle video líbí, nebo takovýhle koncept, tak tam určitě hoďte like, popřípadě odběr, ať vím, že se vám to líbí. A já tady zkusím trošku zdrhnout. OK. Yes. Ne, tak ho nemáme. Hele, budeme muset změnit strategii. Zkusíme se jít někam podívat. Zkusíme skočit sem. Jinak ta myška, kámo, ta je extrémně tichá. VTF, já nevím, jestli to schválně, jo. Zkusím to dát k mikrofonu. Moc to nejde slyšet. A klávesnice? Nevím, jakoby je to dost tichý. Já jsem právě chtěl tichý, protože říkám, budu to využívat třeba k televizi nebo večer, když Lucka už bude spát nebo něco takového. Protože já říkám, já aktuálně, tohle je moje aktuální klávesnice, jo? Jenom abyste takhle pro porovnání. Tohle je moje aktuální klávesnice a ten rozdíl je trošku znát. Jako je to docela znát, jo. I ta myška, jo. Jinak tady je moje aktuální myška. Schválně, jo. Ten rozdíl. To je ta nová myška. A to je ta moje normální myška. Jo, takže ono. Nějaký ten rozdíl tam je, viď? Máme oponenta, tak pojďme. Teď se musíme snažit, OK? Tohle je moje šance, tak uvidíme. Tak uvidíme, jak to dopadne. Jsem docela křivej. Co jíte? Ano. Správně, chlape. Yes! Máme ho! Nice! Dokázal jsem vyhrát z klávesnice a myší. Za 300.
Let's go. Chtěl odvetu, má odvetu. Porazím tě klidně znova, nedělá mi to problém, nedělá mi to problém. Mám tady high-end setup, takže není problém. Jinak, kdybyste se náhodou ptali, tak hraju aktuálně na svém serveru. IP adresa je mc.slux.cz a budete ji mít v popisku videa. A určitě budeme rádi, pokud se připojíte. Kámo, co ten týpek dělá? Tak pojďme. Proč zdrháš? Pojď fajtit. Yes, máme ho! 2-0 pro mě. Výborně. Tak se mi to líbí. Build FFA se tady hrajou s Prutem. Půjdeme si zahrát Build FFA s Prutem. Je tady i méně lidí, takže to znamená i pro nás větší šance. Akorát to přepínání těch itemů, no. Jak ta klávesnice je trošku větší, tak ono je to docela nezvyk, no. Co si budem. Kamo, přijde mi, že občas jakoby to neklikne, protože no, mi to možná přijde, nebo já jsem debil, jo. Ale přijde mi, že OMG. Já jsem dobrý, tyhle, fakt. Co to? Hele, ale tak to už není to klávesnici a myší, to je tím, že jsem noob. WTF? Já prostě tady absolutně nemám šance, já nevím. Yes, mám kill. Napadlo mě, že bychom si s tímhle mohli vyzkoušet jít zahrát u HCčka. Myslím si, že je to špatný nápad, nicméně si myslím, že by to mohla být docela sranda. Hele, zkusím sehnat nějaký lidi a dáme u HCčka. Už tady máme 10 lidí, pokčemp. Jsme v UHCčkách, nice. To se naplnil docela rychle. To jsem ani nečekal, že se to naplnil takhle rychle, takže já jsem spokojený. Tak hele, skočíme tady pro nějaký stromy a uvidíme, jak to dopadne. Vidím tady docela dost dobrých hráčů, takže to nebude vůbec prdel vyhrát, ale tak budu se samozřejmě snažit a uvidíme, jak to celý dopadne. Tak vycraftíme si tady základní nějaký věci. Kámo, ale kraftí se s tím... Co jsem to kámo udělal? Kraftilo se s tím fakt hrozně. Já nevím, jestli ten senzor není přesnej, nejspíš asi není přesnej. Ale fakt reálně je to docela pain s tím hrát. Ale pořád opakuje to za 300, takže co asi čekat, viď? Goldy irony, ty si vezmu s dovolením. A diamanty, let's go. Ale já mám jenom dva, taky není úplně ideální. Dobrý, já se ještě vystavím. Potřebuji více jablek, tímhle s tím moc jako neudělám. Co si budem? Dvě jabka je fakt málo. Hele, musím porazit 13 lidí, s tím, že samozřejmě někteří se zabijou mezi sebou. To se dá. Musíme to zahrát nějak takticky. Já, samozřejmě, jestli jste viděli moje jedno z posledních videí, tak takticky vyhrát znamená zapnout game mod, teda si trošku pomoct k výhře samozřejmě. 100% je férový, nikdo není ve výhodě. Tak, máme 19 deblek, to mě přijde možná až moc, nicméně raději víc než méně. Zabiju tady ovce a zkusím se asi zakopat, přijde mi, že bych se pomaličku měl kopat. A teď mi došlo, že nemám minimapu. To mě vůbec nedošlo, že nemám minimapu. To je výborný. To je opravdu výborný, ty vole. Dobrý, hele, já budu muset jít hledat kejvku. Takhle to nepůjde. Já jsem si vůbec nevšiml, že jsem si zapomněl zapnout minimapu. A já bez minimapy jsem totální noob. Já jsem zvyklý totiž mačkat kombinaci na té malé klávesnici function, myslím to tam je, nebo něco takového. Jo. FN jakoby tlačítko, takže proto to pořád mačkám, jenom abyste si neříkali, že jsem úplně debil, což si nejspíš asi říkat budete, ale jenom takový menší vysvětlení a já jdu hledat, kam, kolik mám těch jablek, 26 jablek, jsem trošku možná přehnal. Nice, máme kejvku, nádhera, nejhorší na tom je, ta nepřesnost je myši, reálně ten crafting je docela pain dělat, jo, co si budem. Nebo možná, jestli je to o zvyku, nevím, ale přijde mi, že to je fakt asi nepřesný, nebo nevím. Hele, voda, výborně, tu si hnedka vezmu, s dovolením. Nebo i bez dovolení, prostě si ji vezmu. Hele, tady máme taky nějakou, se možná propojuje nějak, jo, asi nejspíš to na sebe nějak navazuje. Já zkusím jít sem, uvidíme, jestli tady něco nenajdu. Chtěl by to diamanty, prosím diamanty, sluxy, dej mi diamanty. Já, viděl jsem tam diamanty. Yes, děkuju. Moje
přání bylo vyslyšeno. Jinak děkuju všem, že jste se tady napojili a můžeme si zahrát tyto úžasné UHC rany na klávesnici a myši za 300. A ještě obojí je bezdrátový, takže to asi taky o něčem odpovídá, nebo vypovídá spíš. Tak co tady, zkusíme jít úplně nejníž, protože tam je nějaký... Let's go. Chtěl jsem říct největší procento na diamanty, nicméně za zlato se nebudu taky zlobit. Ale tady máme další emeraldy. 30 levelů. Nádhera. Zatím jsem na tom docela dobře, no i když zbývají 3 minuty a ještě mi zbývá pár diamantů najít, to musím, kde jsem vzal tolik diáka, mám VTF. Mi přijde právě, že jsem jich moc nenašel, proto mě to docela překvapuje, ale tak stěžovat se nebudu, viď. Jinak ještě jednou opakuji, že pokud se vám video líbí, tak určitě tam můžete zanechat odběr, popřípadě like, abych věděl, že mám takovýhle videí například dělat více a že se vám takovýhle content například líbí, protože přeci jenom takovýhle content normálně netočím, ale přišlo mi to fajn. Tak jo, máme 27 diamantů, to mě přijde hodně fajn. Zkusíme sehnat ještě nějaký zlato a uvidíme, co potom. Ale tady jsou další diamanty, tak já si je vezmu, minimálně na levely se to hodí. A další smrt. Už nás zbývá jenom 10, takže moje šance se zvýšily, což jsem samozřejmě rád. A myslím si, že i tak to nebudu mít vůbec jednoduché, protože ti nejlepší stále přežívají. Pochopitelně, proto jsou nejlepší. Vidíme, schválně, kolik jsem schopný. Jo, tak 8 CPS, jo. Taková klasika u mě. Schválně, můžete napsat do komentářů, kolik dáváte CPS. Když já normál kliku, takže to taky asi dost ovlivňuje přeci jenom. A můžete napsat, kolik dáváte CPS a po případě, jaký klik používáte. Ale docela se mi popravdě líbí, jak je to všechno tichý. Já nevím, vy to možná ani na tom videu neslyšíte, ale mně je to docela dost příjemný, tyjo, že je to takhle jako tichonký a docela bych si na to zvykl, takže možná v budoucnu třeba, pokud budu kupovat někdy novou klávesnici nebo něco podobného, tak budu přemýšlet na nějakou možná ne naopak hlučnější, jako mám teď. Ale naopak nad něčím tiším, ale samozřejmě kvalitnějším než je tohle, protože tohle to není úplně ideální, ale jako taky, popravdě jsem to čekal o něco horší, jo, co si budem. Čekal jsem to o něco horší, ani nevím proč, ale tak jsem si říkal, že to za 300, takže to bude hrozný pain, ale actually se na tom něco zahrát dá, neříkám, že je to nějaká úplná paráda, nicméně něco se na tom zahradá, pak je tady ten druhý element a to je můj skill, jo, to o tom už úplně ta klávesnice nerozhoduje, takže přeci jenom to má taky nějaký vliv. Já doufám, tyjo, že mě tady nikdo nebude targetovat, to by bylo opravdu nemilé, moc bych si tu hru nejspíš neužil, takže doufám, že nikdo nebude takovej, aby mě targetoval, to by jsem neměl radost popravdě, kdyby mě někdo targetoval, protože oni ví, že natáčím, takže samozřejmě pro ně bude dost lákavý mě například zabít, ale neví, za jakých podmínek hraju a proto se bojím, že tady někdo brzy přijde. Musím si dávat pozor. Sharpness 3, ok, to je fajn. Musíme si dávat pozor, protože každou chvíli tady někdo může přijít a přece jenom já... Si myslím, že tady úplně nestihnu nějak rychle zareagovat, takže musíme být opatrní. Ale tak já to si dovolím zmenšit, teda jakož tu nikdo není se mnou, takže by to neměl být problém. Hele, už se nám blíží border, to je špatná zpráva. Protože já ještě nejsem ani naenchantovaný a už tady máme border. To se mně vůbec nelíbí, nicméně si musíme nějakým způsobem poradit. Unbreaking 3, já to risknu. Spadl tam špatný enchant, nicméně se nedalo nic dělat. Tak, já si tady koupím speedku. Hele, vyjde mi to na oba poušny, tak já si je rovnou dám. Protože není čas ztrácet čas, jak se říká. Co jsem chtěl? Já jsem chtěl udělat, ano, chtěl jsem si udělat prut. Říkám, ten crafting je pain docela. Možná vidíte, jak s tím bojuju. Nicméně to je opravdu hrozná záležitost. A já si myslím, že je nás 9 naživu, což je ideální čas, aby jsme se pomalu přibližovali ke středu a po případě
i nějak bojovali. A možná bych si mohl dát i vodu tady. Ať si třeba znova nezlomím nohy. Musíme někoho najít. Kde je někdo? Hele, tady je enchant, takže tady minimálně někdo byl, pokud ještě není. A vypadá to, že ne. Ale někdo byl kousíček ode mě teda. Okej, je tu někdo. Tak to není dobrý nápad. To není vůbec dobrý nápad, takhle zbojovat. Já budu muset zdrhat. Aktuálně si musím dávat hodně velký pozor na to, co dělám, protože přeci jenom tady můžu kdykoliv umřít. A my to samozřejmě chceme pochopitelně vyhrát. Hele, tady je někdo se špatnými věcmi. To by mohl být náš kill. Pojďme, aspoň jeden kill. To bych docela uvítal. On nás ještě pronásleduje mě. Já doufám, že to není nějaký pastičkář. Nice! Máme kill. To je super. A teď budeme kill my nejspíš. Tak zdrháme. Máme kill. Za což jsem ani nečekal. Takže to je výborný. A budeme muset utíkat dále. Hele, že by nás nechal? Nádhera. Tak, tady je nějaká skybase. Nebo minimálně týpek, co se vystavil na vrch. Tak tam zajdem mrknout takzvaně jenom. Hele, tady je... O, to prdele. Jsem tady docela zapadl. Tak, tady jsou nějací dva hráči, který vidím. Ale tady někdo má docela špatný věci. Ale co tady, sharpness 1, to není dobrý. Jo, oni dostali ban za teaming, to je výborný. Kamo? Mě to chodilo samo? Mě to right klikovalo, WTF. Ale tady se týpek staví nahoru, takže zkusíme. Já nevím, jestli to je vůbec dobrý nápad, jo, se takhle za ním stavět, nicméně. Já myslím si, že to úplně nejlepší nápad není, ale jo, není to vůbec dobrý nápad. Není to vůbec dobrý nápad. A už nás zbývá jenom pár. Už jsme poslední čtyři, s tím, že ten je tam nahoře, tak se zajdem podívat, kde je ten zbytek. Hlečka, vlastně já si můžu dát, kamo, co já dělám, já si můžu dát vlastně kompas. Yes, tady máme kompas a můžeme se podívat, kdo je kde. Hele, on umřel na full damage. Kde on umřel na ten full damage? GG. Dobrý, tak vyhrát se nám nepodařilo, nicméně jsme dali aspoň jeden kill, což se počítá. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak tam určitě můžete zanechat like, popřípadě odběr. Pro více takovýchhle videí. Říkám, mám s tímhle ještě naplánované jedno video, takže doufám, že se vám bude líbit. A pokud chcete, říkám, více podobných videí, tak nezapomeňte dát like, popřípadě odběr. A u nějakého dalšího videa zatím čus.